pro týpek, tady je Jinor a ve druhém výtahu je Drak. A dneska jsme zase v tom stejném paneláku. Otevři se. Kam on na nás vys... Je tam? Vajda! Podržte. Odjede? Takže se nevěděl. Odvědám to do sítky. To nabídky. Tak do šestky. Kubo! Chtěli moc jenom to zavolat. Já se posím. Ale to sem jede. Hlídej to. A já tam vlastně nevím. Ne, nic nestav. Počkej. Už to je. Je tam? Je tam? Au! Je tam někdo? Já nevím. A teď to mačkáš ty, jo? Hej, ty vole. Co? Ty vole. Ne, teďka, to jo, ty. Chudák, boj to. Já bych jel do jedničky, ty vole. Však jdem do jedničky, vole. Už od jedničky půjdu někam. Pojď. Otevři se. Běž teď ty, jo? Dělej. Otevři. Čekaj, zavři. Počkej, kolik. Ty foko. 14:24, já už budu muset. Já taky. Zmáčku jedničku. Ne, ty debile. A já potom jdu. Ne, nejdeš. Já už musím. Však jo. Otevří. Se. Je, pojď. Běž. My dáme toho kamaráda a my nevíme, kde je. No já nevím, který ale. Toho vysokýho. Co byl v tom výtahu? Já nevím, který byl ve výtahu. Počkáme na něj venku. Kubo, pojď. Počkej, to jsem... Počkej. Počkej. Se kouknu. Čau, já jsem poslal zpátky výtahy. Kde jsi byl? Ona tam paní ještě jednou a zavolala na nás policajty nebo co? Oni jedno. No tak a když to nemáme vůbec co jezdit a tak. A co ona? Ne, tady budeme. Pojďte do prdele ven. Já jsem na podívala. Co říká? Říkala ta jedna stará babka.